A nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými jsou Jitka Sedláčková a Pavel Töpfr. Jitka Sedláčková, česká herečka, kdyby náhodou někdo nevěděl, už tady byla. Byla tady v době, kdy učila primátora mluvit, nebo co jsme to probírali. A Pavel Töpfr, s tím se známe a scházíme se každých 40 let u takovéhle příležitosti. Jinak bratr mého kolegy Tomáše Töpfra, taky jste si podobný, čím dál víc. Už to začíná být i nudný, jako, protože to je jeden obličej a dvě jména, no ale dobře. Tak vás tady srdečně vítám. A vy jste teďko, jsem si všimnul, obecně takový dvě hrdlice v českých médiích, že jo? Takový... No po 35 letech, jo. No. Po 35 letech? Známosti, jak se známe 35 letech. No vy se znáte... Let. Pardon, měl bych říct, že Pavel Töpfr byl přední, nebo já nevím, jestli to ještě pořád dělá, přední pražský restauratér z vynikajícího... Malovinárník. Teď seš už malovinárník, jako doma jenom. Ano, ano. No tak to neříkej, že malovinárník, jako... Ale přední pražský restauratér, který měl výbornou restauraci, já jsem tam sám několikrát jet. A bylo to vlastně i v komunismu, i po komunismu, že jo? Ano, no. To byl unikátní podnik. Za bolševika to byla nejhezčí položená restaurace v Praze. Položená? Položená, místem. Jo, místem. Protože jsem byl na dálnici, kde se nemohl zastavit, u mostu a naproti jsem měl OVK ještě, můj podnik, prokuraturu, soud. Všecko, co si potřeboval. Proti všem. Proti všem, no. Ale tak to byla ohromně úspěšná restaurace a dneska už se věnuješ jenom jaksi soukromý malovinárně? Dneska už nedělám vůbec nic. Otvírám více víno doma. No. No a prosím vás, vy se znáte 35 let, nebo jak dlouho si říkal? 35 let, původní té restaurace, která byla na té dálnici. Tam jste se poznali? Tam jsme se poznali. Čili kdybyste měl tu hospodu, tak jsi ztracený. Asi jo. A pak jsme se potkávali na trhu. Já jsem jich chtěl pozvat na kafe, to odmítla. Pak jsem jí tam chtěl koupit na něco do 6 korun, to taky se jí nezdálo. A co jste, Jitko, dělala pořád? Co se vám nezdálo? Nechtěla, no. A pak takhle mě potkala a říká, jak se máš? Já říkám, dobře. Zvýšili mi o 560 korun důchod a najednou říkal, ty máš velký barák, nepotřebuješ uvařit, uklidit, úplně se to změnilo. Najednou jsi zhesknul. Jo. Co udělá důchod? Ne, já znám Pavla jako člověka, který kdykoliv se mu potkala, to dělá jeho bratr taky, tak mě obtěžuje vykládáním židovských tipů. Že? Ano, ano. A to je ale až obtížný, protože ano. Kdykoliv se mu potkala, Kon říkal Roubičkovi, já jdi už do hajzlu, já prostě mě to nezajímá, co říkal Kon Roubičkovi. A nebo co ano. Říkal Roubiček Konovi, to je furt dokola a kdo koho podved a kdo koho tohle. No a já jsem říkala, přece nepůjdu s člověkem na kávu, který mě bude vykládat, co řekl Kon Roubičkovi. No. Prosím vás, a tak mě, Jitko, řekněte, a on toho nechal teda? No nechal řady věcí pod mým vedením. Ne, ale ty vtipy, ty už neříkáš ty vtipy, nebo si to říkáš sám sobě? Ještě říkám, sám sobě už si říkám. Ale jestli ti můžu něco, když jsem sledoval ty tvoje pořady, ano. Tak jsem si všiml, že ti lidi dávají kazety, ano. Knížky. A já jsem si říkal, co já bych tobě přines. Kachnu, to je blbý, že jo, jsem nosil. Není to tak debilní, ale... Ale říkal jsem si... Je vidět, že si ji nepřines, teda každopádně. Ale říkal jsem si, já mu něco koupím, aby mu to udělalo radost. Aha. Možná i velkou radost, prosím. Ale zase, aby to nebylo drahý. No bodej, to chápu. No, tak jsem ti sadil na těch třech spodků. To seš hodné. To seš hodnej a děkuju moc, kdybych vyhrál, nevolej. Protože jako ty to dárek pro mě. Je to tvůj. Aby si zítra nežbrblal, já myslel, že jsme podílníci. Ne. Tak děkuju moc krát. No tak to si vymyslel docela hezky. To ještě nikdo nepřines. Ne, nepřines a kdybych vyhrál, no tak je to bomba, že jo. No, teď už no, jo. No, teď už jo. Ale ne, mě by zajímalo, tak to já znám, to jejich vyprávění vtipu a tak dále, tak ono někdy je to půvabný, no ale samozřejmě ještě to 4., 5. hodinu. Je. Jako zná jich 800 skoro, takže... 750. Chtěl mě okouzlit, čili to do mě valil úplně totálně. No tak on možná to s ženskou jinak neumí, než těma anekdotama. Ale on to s ženskýma umí a to já právě vím. Změníme téma. A říkala jsem Počkej, to určuju já, ne ty. Takže zpátky k těm vtipům. No.
Ne, počkej, ty říkáš, že jí znáš 750, ty jsi se počítal? No hodně jí znám, hodně. No. A měl jsem kamaráda, nebo tatínkova kamaráda, Arnošta Lustika, kterýmu jsem nemohl říct vtipy, že on všecky znal, a já znal jeho. No ono to může být na úrovni onemocnění. Možná, že jo. Že některý, a já když jsem tady, jestli bych mu mohl tam nahoru poslat jeden novej. Ježiš, tak mu ho tam pošli, prosím tě, my to když tak z toho vyndáme, ale řekni to. Ano. On říkal Roubíčkovi, ne? Ne, to je obráceně, to bude. Ne. Potkal se v kavárně pan Stein s panem Kohnem a říkal, tak Kohn, jsem slyšel, že oni byli v létě na Slovensku. Říkal, no byl. A taky jsem slyšel, že oni tam byli v nevěstinci. No byl, tak já jsem byl. No jaký to bylo? Říkal, takový divný, zvláštní, divný. Říkal, no co na tom mohlo být divného a zvláštního? Říkal, no já tam přijdu. Zaplatím 300 euro, koupím flašku, jdu nahoru, vysprchuju se, vyrůstí z prchy, tam jsou hezká mladá holka a říká mi, kondom, jsem šel domů. No tak tenhle je dobrý. Ten je dobrý, ten je novej. Ten tam nechte, tenhle ten. Strýčkovi Lustigovi udělá radost. Určitě. Kondom. No. A ty to umíš dobře říkat, ono je zase vidět, že ty se v tom jako orientuješ. To se to musí trošku zahrát. No, ne, to je jako ten talent. Ale zatím teda musím říct, že jede podle scénáře, protože všechno, to má všechno připravený z domova. Jo. A říkal, že se já mám ptát jako vy jeho. A kdybyste se zeptal na něco jiného, takže on odpoví... Že bys mě nahazoval, já bych... Že on odpovídá jako politik, připravený. Že řekne, na to odpovídat nebudu a budu odpovídat, co chci já. Prostě jsem přišel se svým programem. Ano. Má to nacvičený. Všechno, už si řekl, že jsem se chytila na důchod, už si řekl o Lustigovi, už si řekl ten kondom. Ale na jakou má dlouho asi? Když se dozvěděl, nebo když jsem ho přemluvila, aby jsem se mnou šel, tak od té doby je zádumčiv. Jo. A tak jako pořád sedí a najednou řekne, já si vezmu to černý sako. No. A pak zase, já si vezmu košily. No. A nebo já bych si, pojď se podívat, co bych si měl. No, a mě říká, a já to řeknu, já řeknu tohle. Jak, a když by se mě zeptali, jak jsme se seznámili, tak právě, že řekne s tím důchodem, no, že jsem se chytla na důchod. Jak to, Jitko, zhruba končí? Máte představu, čím? Jako kdy, dneska, ne, nebo vůbec? To vystoupení, Pavlovo, čím to končí? No, on mě to chtěl vyprávět a já jsem řekla, že mě to nezajímá a ať se nechá překvapit, ať si užije dnešní večer s vámi. Ano. A volali mu různí kamarádi a říkali, kdyby na tebe byl, a on řekl, to si nedovolí ke mně, protože Arnošt Lustig a už zase zešel s tím Lustigem. Takže jako furt toho Lustiga tam nahoru jako vzývá, že byste no na něj... tak to se nedivím. No. A ten tady byl taky hostem. No, ale ochraňují ho tam ze zhora. Ale na druhou stranu mě zajímalo, tak to není tak snadný, ale když se takhle dáte dohromady přece jenom, už máte nějaké svoje zvyky a obyčejně nemůže to být trošku někdy problém, jako to sladit? No já nevím, si jsi měl připravenou nějakou odpověď. Ne, ježiš, on to má všechno. Ne, ale já zase musím říct, že vlastně já jsem celoživotní solitérka a odpůrkyně manželství a svadeb. A Pavel je jediný, kterýho jsem ochotná si vzít. Teďka. To vypadá, že na to není připravený. To je jediný, na co není připravený. Jestli nemáš sílu to odevřít, dej mi to, já ti to... Mám. Ne, ale musím říct, že mě to mile překvapilo, protože... No ne, ale máte nějaký tak... No nemáme, my nám prostě to všechno vychází úplně, jako je to báječný. No ne, tak je to člověk si... Milý. Jako když je člověk úplně mladý a ta dvojice je úplně, tak to oba znáte taky, že jo? Tak si to všechno ladějí spolu. No a pak přece jenom v určitým věku už člověk má svoje... Co se děje? Ne, já nechci napít. Ale tak pak už máš nějaké své já návyky. Říkám, nechci tati, protože třeba my jíme. To, co by mě teda vadilo, je zaprvé, že kouří. Takže ano. To jsem mu zakázala. Jo, tak to je dobrý řešení. Čili je vidět, že opravdu jste hrdličky úplně. Hulit nebudeš, vyhoď to. No. Ne, já si říkám, ty jsi se zbláznil. Já nekouřím. Jako v noci, on kouří v noci. Víte, co dělá v noci? Takhle. Víte, co mi udělal? To a kouřil i předtím, než jste se poznali? Jo, jako někomu dojde cukr v noci, tady do ledničky. Na mě jde nikotín. No, to jde. No. Víte, co mi udělal? Pavel neumí s technologiemi, s telefonem. Ale technika mi utekla. Ukoupili mu děti drahý nový telefon. A on to dělá tak, jako že takhle do toho dlobe a náhodně se strefí a řekne, já umím s Instagramem.
že já mám Instagram a učím se to, takže zvu všechny na můj Instagram samozřejmě. Tak on ťukne, já taky už umím s Instagramem. A teďka šli jsme spát, já se ráno probudím, zapnu si telefon a koukám, Pavel teprve vysílal živě. 300 lidí, 500 lidí. Mezi jednou a třetí hodinou v noci z naší... A já to neměl vypnout. Z naší ložnice. A já jsem říkala... Já jsem byla v šoku, já jsem měla... To se říká follower, to už umím také říct. Tak já jsem měla za noc asi 10 000 followerů, protože já jsem říkala... Já jsem říkala, odkolik, já, stávej, teď jsi si vysílal živě. A on, bylo to zelený, já jsem na to jenom, že takhle on dělá, on to zkouší. Ale on říká, že to neuměl vypnout, ne, no. Že viděl jenom, jak přibývají lidi. No já to... A já jsem jenom jsem zjišťovala, ne, že bychom, já nevím, něco v noci vyváděli, ale já jsem říkala, a spali jsme už, nebo co jsme dělali, nebo no, co, já, co šlo ven, co si vysílal se mnou, třeba jenom vysílal, jak já spím, nebo já nevím. Takže to jsou věci, které mi Pavel dělá, protože trpí nespavostí. Já se tam sám přihlásím, abych se na tohle podíval, na tenhle. Vysílá v noci živě z ložnice. Ale ty si vysílal z ložnice, jako? No z ložnice, z postele. No, on... A teď si koukal, jak přibývají lidi. No. A říkal jsi mě co? Ne. Neříkal jsem, že neuměl jsem to vypnout. A to tamhle skákalo, to bylo. No. Ale já jsem vedle normálně asi chrápala. Jo, nebo co? Já už jsem si spala. A já jsem říkala, a ty jsi mě ukazoval, nebo jako, ne. On, já nevím, to bylo zelený. Tak pak jsem udělal takhle a šel jsem spát. No, a takže, co jsi udělal teda potom? No, nevím. No, nevím, pak se to nějak samo vypilo, nebo já jsem nevím, no, byl konec, no. A ty jsi celou dobu koukal jenom, jak přibývají lidi? No, on nevěděl, co se děje. No, to nešlo. A ono ti to ukazovalo, jak se hlásejí další? No jo, jo, jo. To nabíhalo nějak. No. Já si říkám, jsem technický antitalent. Já mám v autě kromě topinkovače všecko a do dneška něco na co je, tak to nemačkám. No, na to dopředu, dozadu, no. Ale tohle je úžasná věc. Ale tohle to je výborný, no. Přenos proti vlastní vůli. A nebo partner dělá přenos, aniž to partnerka ví, je dobrý nápad. No, nevím, jestli to je dobrý nápad, ale jako dobře, no, tak jsem mu to odpustila, ale asi bych řekla, že ty noci jsou s ním jako nejzajímavější. Prosím vás. I v jeho věku, musím říct, to se odehrává takhle, jo. My jdeme spát, spíme. Ano. Za 2 hodiny tenhle ten člověk udělá, posadí se a jde si zakouřit. Ano. No, jde si zakouřit, já ležím u terasy, u dveří na terasu, kterou on otevře hlasitě a přitom si píská. A proč si pískáš? Neví, neví. Na cestu. Abys nešel v těch... No. S pízdičkou jdu jako ptáček. Já spím, takže on na mě otevře, já úplně takhle na mě to zavane a tam on stojí, kouří a něco si tam říká. Možná si zkouší nějaký, jde zpátky, píská si zase, napije se, lehne si a v noci poslouchá rádio do sluchátka. Já jsem to nevěděla, že to poslouchá to rádio do sluchátka. Takže spím a najednou mca, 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 ta, da, di, di, di. Já jsem si myslela, že se je nějaký mejdan na ulici něco, tomu vypadlo to sluchátko. Takže já ležím vedle člověka, který každý 2 hodiny jde kouřit, píská si, napije se a ve 4 hodiny ráno se posadí a jde se nasnídat. A zase se posadí ve 4? Normálně se posadí a najednou dostane asi chuť teda na něco, takže jde dolů, po schodech dolů, kde já nahoře, jako si myslím, že furt ještě budu trochu jako spát, že jsou 4 hodiny. A tam to jede, tam se dělají vajíčka, se nádobí, bouchá se, pustí se televize, píská se do toho, kouří se do toho, jo. To tam, restaurace volírá. Restaurace volírá. Od 4 hodin žiju už, no. Ale pozor, on má zvyk z té restaurace, takže on hnedka odmejvá nádobí. Jo, jo. Jo? Já prostě dojídám a on už mě to bere a už to odmejvá. Jo? A dolejvám ale taky. A dolejvá. Jo, jo. A potom se divím, že nemáš to, jak jste na to psali, kolik to stojí. Jako jo. Ne, no, ale takže to odmeje to nádobí, kdy já už jsem totálně probuzená v 5:30 a on si jde lehnout. No, protože je po snídaních. Řekne, ty už si vzhůru, lehne si, dá si sluchátko a jede třeba do 9:30 si pěkně. Zase to pohodu. Já čekám do rána, do 8, než otevřu kavárnu, pak jdu na kafe. No, ale tak je to hezký, že vám to tak jako svědčí. Působíte šťastně. Zaklepat.
Jsem pověrčivý. No. Já na zuby. No, ne, tak jo, je to zajímavý, protože já jsem opravdu solitérka. Já opravdu jsem si zakládala no, Jitko, na tom... říkejte, byla jsem solitérka. No, tak jste byla popletena. Musím říct, že mě to velice mile překvapilo, jak je to fajn, když na ty věci jsou lidi dva. Ne lidi dva, když jste když s mužem. Když jsem s mužem, ano. Tak, aby jsme to neobcházeli. Jo, takhle, tak... Když jsme dva, partner, s mužem. Když jsem s mužem, můžem i s mužem. No. Můžu i s mužem, ale jo, to je to prostě pravý gentleman a je to Pavle, gratuluju, to bych nikdy nevěřil, že uděláš takovou kariéru. Já jsem taky netušil. Gratuluju a pozdravuj Tomáše. Je to blesk čistýho nebe. Jitka Sedláčková, Pavel Tepfr.